Sdružení pro rozvoj cestovního ruchu v Rokytnici nad Jizerou OS, jak zní celý oficiální název, je občanský sdružení, jehož členem můžou být jak fyzické osoby občané, tak právnické osoby, firmy, podnikatelské subjekty. Jeho cílem, jak už název napovídá, je rozvoj cestovního ruchu v Rokytnici nad Jizerou, podpora rozvoje cestovního ruchu. Těch způsobů, jak podpořit cestovní ruch, je určitě celá řada. Samozřejmě možnosti sdružení, především finanční možnosti, jsou velice omezený. Sdružení je financovaný víceméně z příspěvků členů. Tu a tam se podaří získat i nějakou dotaci, ale těch dotací není zase tolik, takže spoléháme se především na své vlastní finance. Kdybych měl uvést příklady toho, co sdružení v tuto chvíli dělá, tak k nejpodstatnějším činnostem patří v podstatě úhrada nákladů na provoz panoramatické kamery, která teda vysílá záběry z Rokytnice na ČT2. Přispíváme významnou částkou na provoz Skibusu, což si myslím, že je taky služba, která pro středisko, jako je Rokytnice nad Jizerou, je téměř nutná. Vydáváme propagační materiály, snažíme se nějakým způsobem rozvíjet slevový systém, který by členům sdružení, respektive jejich hostům, přinášel určité výhody, takže v tuhle chvíli existuje benefit program Rokytnice Plus, který přináší lidem, kteří se ubytují u členů sdružení, 15% slevu na vícedenní jízdenky Ski Region. A nějakým způsobem dál pracujeme na tom, aby cestovní ruch v Rokytnici nad Jizerou byl čím dál tím důležitější a významnější složkou ekonomiky města, aby cestovní ruch tvořil nedílnou součást života lidí tady, protože je to asi jediná světlá budoucnost Rokytnice nad Jizerou. Doufejme. Bych měl lidi pozvat do Rokytnice, tak samozřejmě tam bych asi neměl zvát já, ale především by měli zvát poskytovatele jednotlivých služeb. Lákat je na kvalitu služeb, na jejich vlastní přístup k těm svým hostům. Já bych spíš pozval lidi k tomu, aby se dozvěděli něco o tom sdružení, aby navštívili webové stránky www.rokytnice.com/sdružení a dozvěděli se něco o podstatě tohohle projektu. Sdružení vzniklo už v roce 2005. Od té doby máme plus minus 70 až 75 členů. Lidé do sdružení vstupují, zase z něj odcházejí, je to dobrovolná organizace, takže ten počet členů se mění, ale myslím si, že to je málo. V Rokytnici existuje celá řada ubytovatelů, celá řada poskytovatelů služeb, který nějakým způsobem žijí z cestovního ruchu, nebo minimálně je pro ně cestovní ruch důležitý. A říkám si, že každý by měl mít zájem být v tom sdružení a přispívat na aktivity, které podporují cestovní ruch, pokud to myslí s cestovním ruchem vážně. Otázkou je, že samozřejmě můžeme mít různý názory na to, jak dělat to či ono. To je i asi největší problém komunikace mezi členy sdružení, kdy se musíme na něčem shodnout a něco nějak udělat a přitom se ty názory různí. Jo. Takže je to vždycky o kompromisech, o tom něco zkusit, pak to třeba udělat jinak. Takže já bych spíš vyzval lidi, aby se zajímali o sdružení, aby mě třeba kontaktovali, aby se ptali, protože víceméně je to i taková, nechci říkat solidarita, ale jedná se o to, že ten cestovní ruch se sám nepodpoří.